ten nejmodernější ubytovací portál. EUBITKO, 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 přes co budete cestovat? EUBITKO! Kdo? EUBITKO? Ano, slyšíte správně, jsme ubytovací portál, který od ubytovatelů neúčtuje provize a to pro vás znamená vždy ty nejnižší ceny, které nabízejí. Ano, přesně tak, cestoval jsem už mnohokrát. Jsme EUBITKO, na začátku křičím Víte proč? Jo, jsou to stránky webové. Zelená, žlutá, to jsou barvy naše. My nejsme modří a prezentujeme kraje naše. V těch krajích je spousta regionů. Budete koukat, kolik na vás čeká penzionů? EUBITKO, EUBITKO, dámy a páni, cestujte s námi. EUBITKO, EUBITKO, dámy a páni, cestujte s námi. Chaty a chalupy navštívím, když si klid. Nebo vezmu partu přátel, vše je jak má být. Jestli chcete zažít trochu luxusu, mrkněte na hotely dle svého vkusu. Menší hotel, větší hotel, necháme na vás. Nabídka EUBITKA je tu pro vás. EUBITKO, EUBITKO, dámy a páni, cestujte s námi. EUBITKO, EUBITKO, dámy a páni, cestujte s námi. Snad se vám naše reklama líbila a moc vás nepobouřila. Každopádně vy, ano, možná, že právě vy chcete vyrazit na dovolenou po Česku. Na nic nečekejte, navštivte eubitko.cz, zadejte kam to bude a najděte si pohodovou dovolenou, ať už to bude kamkoliv, protože od nás je všude blízko. Vaše EUBITKO.